Milé děti, maminky a tatínkové, dnes vás čeká poslední video z předškolní přípravy, a to ukázkový zápis do školy. Baruška ten svůj už má několik týdnů za sebou. Mimochodem, Baruško, co se ti na něm nejvíce líbilo? Navlíkaný korálku. Navlíkaný korálku, čili jemná motorika. A co by to dítě mělo v podstatě všechno k zápisu umět? Na to se ptají mnozí rodiče. Jedni si myslí, že by mělo umět již číst, psát a počítat. Upřímně, co by pak v té škole tady paní učitelka Irena učila. A pak je druhý extrém, kdy se rodiče diví úplně všemu, co po dítěti u zápisu chtějí. Je potřeba si najít takovou tu zlatou střední cestu. Čili dítě by mělo znát své jméno, příjmení, poznat barvy, geometrické tvary, číslice do pěti, pak úkony jemné motoriky, namalovat postavu, stříhat, držet správně tušku, umět zaspívat písničku, umět říct básničku a hlavně umět slyšet hlásky ve slově a slabikovat. A jak konkrétně tohle všechno, možná jste se z toho zhrozili, vypadá v praxi, tak vám předvede tady s Baruškou paní učitelka Irena. Tak, dobrý den, já jsem paní učitelka Irena. Jak pak se jmenuješ? Barunka. Barunka, to je moc hezké jméno. Tak já tě vítám u zápisu, posaď se prosím tě. Já jsem si tady pro tebe přichystala pár obrázků zvířátek. A tvým úkolem bude poznat, jaké zvířátko to je. A potom se tě ještě na něco budu ptát. Tak, Barunko. Kravička. Kravička, výborně. A ona má miminko, které se jmenuje? Talátko. Výborně. A kolik má kravička nožiček? 4. Správně. Mám tady další obrázek. Co pak tam vidíš za zvířátka? Ptáček, myšičku, kočičku, kohouta, pejska a prasát. A jaké zvířátko z těch, co tam máme, má nejméně nožiček? Která zvířátka tam jsou? Má nejmín nožiček, slepička a to a ptáček. Výborně. A kolik nožiček to je? 2. Super. Tak, poznáš toto zvíře? Delfín. A kolik ten má nožiček? Žádno. Výborně, nenechala se nachytat. Tak, tady mám další zvířátko. Jelen. Jelen. A ten má na hlavě veliké, dlouhé uši. To taky. A tady toto je? Pároží. Pároží, výborně. A čím má pokryté tělo? Co ten jelen na sobě má? Šupiny. Srst. Srst. Šupiny má totiž kdo? Ryba. Ryba. A poznáš, jaká to je ryba? Ta se baští u nás na Vánoce. Kapr. No super. Tak a ještě tady mám tento obrázek. Liška. Lištička. Výborně. A poslední? Slon. Slon. Tak, ty jsi šikovná. Když se podíváš na ty obrázky, dokázala bys je dát do skupinek podle toho, co ta zvířátka mají společného? Takže. Co mají společného? Tak dej na jednu hromádku. Máme kapra a... Kapra a... Delfína, ano. A proč si je dala dohromady? Protože jsou zvlášť ve vodě. Výborně. Tak, teďka. Kravičku a... Spoustu zvířátek. Proč? Protože obě ty obrázky, které na tom jsou, bydlí ve farmě. No správně. Tak a ještě ti tady zbývají 3 obrázky. Co s tím?
Taky správně. A jak to? Protože oba bydlí v lese. A teďka nám tam zbyl? Jenom slon. Slon. A víš, kde žije slon? Kde? V zoologické. V zoologické žije, ano. Dobře. Tak. Perunko, poznáš nějaká písmenka? Já tady mám kostičky písmenkové. Poznáš, co je toto? P. Výborně. Tady? M. S. Úžasné. J. Zkusím tady. I. Není tam tečka, tak to nebude I? Jedna. Může to být jednička? P. Výborně, tak to si zvládla úplně superově. Teďka, jestli poznáš číslice. Tohle to je? 4. 2. 5. Super. 1. Výborně. Tady máme berušky, které na sobě mají tečky. Najdi mě berušku, která má 3 tečky. Výborně. A vedle máme obrázky. Je tam někde nějaký obrázek, kde jsou nějaké 3 věci? Taky? Tady. Super. Teďka kolik puntíků má tato beruška? 7. A najdeš k němu obrázek, kde je také 7 věcí? Tady. A co na tom obrázku je, poznáš to? Nanuk. Nanuky tam jsou. Výborně. Tak to zvládáš taky perfektně. Tak, tady na tomto obrázku je? Kohout. Kohout. Tak, co slyšíš na začátku za hlásku? K. Na konci? Kohout. T. Výborně. A teďka zkusíme, z kolika slabik se skládá slovo kohout. Takže dáme si hřbet ruky pod bradičku a říkáme kohout. Ko. Kohout. Dva. Dvě slabiky. Tady toto? Je co na obrázku? Skořápka. Skořápka, dobře. Tak, co slyšíš na začátku tohoto slova? Skořápka. S. A na konci? A. Výborně. A zase zkusíme ty slabiky. Skořápka. Tři. Výborně. Zatím to všechno zvládáš na jedničku. Teďka se trošičku podíváme na matematiku. Určitě doma hrajete kostky. Člověče, nezlob se. Znáš? Tak, dáme kostky, takhle vem do ručičky. Zatřepeme třepu, třepu, třepu a hodím. Teď. Tak, kolik máš ty? 4. Já? 2. Tak, kdo zvítězil? Já. Výborně, zkusíme to ještě jednou. Třepu, třepu, třepu a hodím. Já. Jak to? Ty mám 4 a ty máš 3. A o kolik teček máš víc? O jedno. Tak ještě jednou do třetice, že bych ani jednou nevyhrála. Teď. No. Zase. Kolik máš ty? 3, 1. Takže o kolik jsi vyhrála, o kolik teče? O 2. O 2 tečky. Už stačí, prosím tě, abych prohrála. Tak, Baronko, teďka tady mám pro tebe nachystané geometrické tvary. Tak, najdeš mi žlutý čtverec? Malý nebo velký? To záleží na tobě. Tak, bílý trojúhelník. Trojúhelník má 3 vrcholy, proto je to trojúhelník. A bílý, správně. Hnědý obdélník. Výborně. Žlutý, modrý kruh. Super. A tady máš ještě spoustu dalších geometrických tvarů.
různých velikostí a zkus mi rychle, Barunko, poskládat z těch geometrických tvarů nějaký jednoduchý obrázek. Co tě napadne? Můžeš použít i tyto. To bude takový tvar. Jo, to bude velký. Takový velký tvar to bude. Ještě? Nemusíš použít úplně všechny tvary. Já chci. Aha, tak to můžeš, no. Soustředění velké, že? Tak ještě nám zbývá pár kousků. Tak a poslední kousek. Výborně, takže jsi říkala, že jsi sestavila tvar. A dala bys mu nějaký název tomu svému tvaru? Co? Ne, tak budeme mu říkat tvar, jo? Výborně. Tak, odložíme a já jsem si teďka pro tebe nachystala tady takový domeček. Tak, Barunko, kolik má ten domeček okýnek? 4 okýnka. Tak prosím tě, otevři okýnko vlevo nahoře. Výborně. Otevři okýnko vpravo dole. Otevři okýnko vlevo dole. Jaké okno nám zůstalo zavřené? Vpravo nahoře. Výborně. Teď si vem žlutou pastelku. Tak a tou žlutou pastelkou vlevo nahoře nakresli sluníčko. Vlevo nahoře toho papíru. Tak. Udělej ještě pár paprsků. Tak, super. Teď si vem černou pastelku. A to bych tě poprosila, abys mě nakreslila
kouř, který vychází z komína a fouká vítr, takže ten kouř jde doprava. Výborně. Teď si vem zelenou pastelku a vlevo před domem nakresli trávu. Vlevo před domem nakresli trávu. Tak může být. A teďka si vem ještě červenou pastelku. A tou červenou pastelkou nakresli vpravo vedle domu kytičku. Třeba tulipán. No, Baruško, toto si taky zvládla skvěle. Takže dneska už nám ve finále zbývá, jestli mi zaspíváš nějakou písničku nebo řekneš nějakou pěknou básničku, co jste se učili ve školce. Připravila jsi něco? Tak jo, tak začni. Dobrý den, celý den, dneska zlobit nebudem. Ručky máme na tleskání a nožičky na dupání. Dobrý den, celý den, dneska zlobit nebudem. No výborně, to chce úplně potlesk. A ty jsi úplně připravená i do první třídy, to v hudební výchově s tebe budou mít radost. A ode mě dostáváš první velkou jedničku. Tak, šikulka si. Baruško, já ti moc gratuluju. O tebe se určitě museli poprat nejen všechny brněnské základní školy, ale snad v celé České republice. A paní učitelce Ireně moc děkuju, že takhle provedla naše předškoláčky tou předškolní přípravou. A vám, děti, přeji šťastný a krásný ten první rok i ty další roky ve škole. Ať vás to baví. Naschledanou. Naschledanou. Naschledanou.